tamhle jsme ještě hovořili, já nevím, už v jaký souvislosti to bylo, ale o nějakých těch překladech do, jazyk, do různých jazyků. Teďka už nevím, čeho úplně mi vypadlo to téma. Jediné, co mě z toho zbylo, že jsem vám slíbil, že vám přinesu překlad jedné části Evangelia svatého Jana do Hanteku, neboli do brněnského dialektu. Jo. Určitě poznáte, je to Jan 8. kapitola, takže je to ukázka části Janova Evangelia přeložena do Hanteku. Jo. A zazní to takto. Doklapala k šéfovi Saitna s jakousi koc a hlásí: Šéfe, tuhle tu fuchtlu jsme lapli, jak kysala s cizím konopkem. Od Mojžíša máme gebíriu umlátit šutrama. Co ty na to? Splichtili na něj flignu, aby ho mohli nabonzovat. Šéf si čupl a šmadlikal do písku. Když do něj furt vandrovali, vlokl na ně: Kdo seš čiské, mygni ju grimlem. A zase si čupl a šmadlikal. Celá sajtna se zdekovala a pila pali. Šéf nasícel na koc: Kde jsou všetci, kocore? Žádné tě neodemlel? Ani rana, šéfe, hlásí koc. A šéf na to: Ani já tě neodemelu, sypé pali a už žádný levoty. To je pěkný, jo? Tak je to apokryf ze zasedání volerady Jeruzalém, Velký pátek, 30 po Kristu. Pak je tady dole nějaký vtip ještě napsaný. Kajfáš, jo? Kajfáš říká: Josefe, ty spůjčil těm galilejským svou vlastní hrobku? A Josef a Arimatejský odpovídá: No jo, půjčil, ale jenom na víkend. Nevím, to mě dali trapisti tohle, jo? Tam jsou některý kluci. To můžeme ufetit tady, jo? Jestli chcete, tak to pak se můžeme ufetit, jo? To je pitný. Taky no, to bylo pěkný. Tam je hodně germanismu, že jo, v tom. Jo, tam jsou i takový, on to bylo prej, to byl jazyk toho brněnského podsvětí, jo. Asi ne, tohle je prostě, i tam, že jo, v tom Brně byla, tam byl silný německý vliv, že jo, a je to splichtěný, kam moravština, němčina, že jo. No. Dobře, tak jo. Takže dneska bychom měli naposled, že příští týden to teda nebude, jo, protože tady nebudu moc být. Takže dneska naposled bychom se podívali na nějaké téma. Třeba to téma, o kterém se běžně pojednává v rámci teda teodicei, a to je beatitudo dei. Jo? Beatitudo dei, to znamená, že ono by se to přeložilo jako štěstí Boha. Jo? Štěstí Boha. No, štěstí být Bohem, ale myslí se tím jakási životní plnost Boha. Jo? Životní plnost Boha. V podstatě tam už ta argumentace vůbec není složitá, protože po těch atributech, o kterých už víme, které jsme filozoficky nějak reflektovali, tak už z toho plyne samo sebou, že Bůh je skutečně šťastná bytost. Jo? Teďka co to znamená, jo? Je šťastná bytost. Šťastná neboli životně naplněná. To, že Bůh je teda osoba, to, že žije, to se dá filozoficky zajistit. A teďka co to znamená ta životní plnost. Jo? Ta plnost kontrastuje s čím? S prázdnotou, by se dalo říct, která filozoficky by se dala vyjádřit jako potenciálita, anebo privace. Jo? Takže si vemte, že bytosti, které jsou nadané vědomím, jako je člověk, jo, i sebevědomím, jako je člověk, tak v podstatě nemůžeme říci, že by některý člověk, který žije v historii, jo, je to historická bytost, z určitého hlediska to znamená měnlivá, žije v čase, podléhá změnám, tak není životně naplněná, protože ten lidský život je charakterizován právě potencialitami, jo, na různých úrovních, a privacemi, zlem. A ty potenciality a privace, to jsou nedostatky. Jo, to jsou nedostatky. A tyto privace a tyto potenciality stojí v základě právě těch určitých tužeb, jo, těch určitých tužeb člověka. A ty tužby míří k čemu? Ty tužby míří k překonání tohoto potenciálního anebo také privativního stavu. No.
Dobře. A právě proto, že se říká, že když se říká, že člověk a každý člověk touží po štěstí nebo po životním naplnění, tak tím se míní, že každý člověk touží překonat tu bezprostřednost, svoji bezprostřednost, která je charakterizována různými potencialitami a různými privacemi. Jo? A z této touhy po tom životním naplnění se odvíjejí potom různé koncepce života, že jo? Protože do čeho potom člověk umístí ten zdroj svého životního naplnění, tady se rozcházejí, že jo, různé teorie, protože to můžou být třeba hedonistické teorie, které říkají, že tu prázdnotu člověka, že jo, která je teda nesmazatelná během té existence historické, tak ji lze nějakým způsobem alespoň umenšit třeba příklonem k určitým požitkům, jo, třeba smyslové povahy, anebo potom jsou nějaké estetické koncepce, etické, které říkají, že tu prázdnotu člověk může překonat příklonem k estetickým hodnotám, že jo. Nebo člověk může hledat to naplnění v poznání, ve vědách, by se dalo říct, a tak dále, jo. Čili tyhle ty koncepce se mohou různit. Pro Boha, jo, pro božskou bytost, tohle to nepřichází v úvahu. Proč? Protože už ze samotného důkazu boží existence plyne, že v něm není žádný prostor pro potenci pasivní. Potence pasivní je ten nedostatek, jo? A nepodléhá žádným privacím. To znamená, že ten atribut dokonalosti, a ta dokonalost říká určitou plnost, kompletnost, dostatečnost, a to je typické pro Boha, zajišťuje Bohu to, čemu se říká životní plnost nebo životní naplnění. Tomáš Akvinský definuje, má takovou pěknou definici, skutečně, která obsahuje ty dva základní elementy, které jsou nutné pro to, aby ten stav, který označujeme jako beatitudo, nebo felicitas, nebo štěstí česky, aby se dostavil. Jo, on říká, že, a on to napíšu, beatitudo est perfectio ultima, est perfectio ultima intellectualis creature in, nebo ne creature, tam nedáme, intellectualis nature, tam dáme, jo, intellectualis nature cuius est sufficientiam suam, cuius est sufficientiam suam cognoscere in bono quod habet. In bono quod habet. Jo. Čili co by to bylo? To štěstí nebo životní naplnění je poslední dokonalost, beatitudo ultima, jo. Je to čitelné, es perfectio ultima intellectualis nature, cuius est sufficientiam suam cognoscere in bono quod habet, jo. Čili to štěstí je definováno jako poslední dokonalost, řekněme, bytosti, tady je to napsáno intelektuální bytosti, jo, ale myslí se tím nějaká rozumná anebo intelektem vybavená bytost, která poznává svoji dostatečnost v dobru, které vlastní. Jo? Která poznává svoji dostatečnost v dobru, které vlastní. Čili jsou dvě k tomu, aby se ten stav, který se označuje jako životní plnost štěstí, aby se mohl uskutečnit, tak k tomu jsou požadovány, nebo je požadováno splnění dvou podmínek. Za prvé, sebevědomí, čili vědomí sebe sama, jo? Vědomí sebe sama. A za druhé, dokonalost.
znamená, bytost, která je nadaná sebevědomím, uvědomuje si svoji vlastní existenci a poznává, že jí nic neschází z toho, po čem toužila třeba, nebo z toho, po čem touží, tak to vyvolává, navozuje to ten stav blaženosti, by se dalo říct, jo? Nebo štěstí. Souhlasíte s tím, je to tak, jo? Takže v momentě, kdy bytost, která si uvědomuje sebe sama a poznává svoji nedostatečnost v určitém ohledu, čili poznává, že její život je charakterizován určitou prázdnotou ve smyslu buď potenciality, anebo ve smyslu privace, tak samozřejmě ten stav naplnění, vnitřního sklidnění a tak dále se nedostavuje. Jo? Čili dokud trvá touha, a touha je signálem nedostatku, jo? Touha je tendence směřování k dosažení něčeho, tak to kontrastuje přímo s tím naplněním. Jelikož v absolutnu žádná potence pasivní, čili prázdnota ani privace není, a je to bytost, která je autotransparentní, uvědomuje si sebe sama, no tak ta beatitu, kdo tam je, 100% v Bohu, jo? Čili to životní naplnění, životní štěstí, v maximální míře teda, že jo? Protože ta dokonalost je maximální také, jo? Dobře. Takže ten krátce tedy k tomuhle atributu, no, je to v podstatě operativní atribut taky. K tomu jsem myslel, že jsem vůbec schopen trpět, což je někdy hodně, protože o Ježíši Kristu se že teologii tvrdí, že vlastně měl vidění božské přirozenosti, přitom tedy trpěl i ty duši. Jasně, to jsou ty doloristické teorie, že jo? Doloristé, teologové doloristé jsou ti, kteří zastávají to, že Bůh, nakolik je Bůh, že může trpět. Jo? Bůh, nakolik je Bůh, že může trpět. To znamená, že jo, tam jsou ty interpretace, že Bůh nemůže dopustit například, aby nějaká bytost stvořená se minula svým posledním cílem, protože by to v něm vyvolávalo určité utrpení. Jo? Dokonce Lewis, což on není teolog, jo, ale člověk, který se, C.S. Lewis, jo, který se vyjadřoval k těmhletěm tématům, tak já už nevím, v které knize to je, ale říká, že k esenci lásky patří utrpení. Jakékoliv lásky, jo. Jo, to znamená i božské lásky. A odůvodňuje to tak, že láska svou podstatou je extrovertní v tom smyslu, že si žádá jakési vycházení z vlastního ega, z vlastního já, opuštění sama sebe ve prospěch teda toho objektu nebo předmětu lásky. A on říká, že to nutně, že to je určitý skoro kontradikce, určitý konflikt. Jo? Že na jedné straně je tady ta dokonalost substanciality, to znamená jakési jo, vnitřní kompaktnosti, celistvosti a autosuficience, sebedostatečnosti, bytostné, a na druhé straně tady přímo imperativ a požadavek, aby ty bytosti, které jsou nejvyšším způsobem substanciální, čili bytostně samostatné, aby vycházely mimo sebe, jo? Což jakoby kontrastuje s tou substancialitou. On říká, že i psychologicky to je určité utrpení. Jo? Čili on říká, že i v nebi, Luis říká, že i v nebi je určité utrpení, které je vázáno na esenci lásky. Na esenci lásky, jo? Dobře, to. Ale... Čili to je jeho názor, jo? Ale tohle je trošku něco jiné. To bylo štěstí, takže já ale nejsem svoje potence, že? Čili jakožto substance nic nechybí. Ano, ano. V té rovině substanciální jsme kompletní, to je pravda. Ale je tam celá řada nenaplněností, jo, v životě každého z nás. Jednak proto, že se nám ještě nepodařilo aktualizovat všechny přirozené kapacity a schopnosti, které máme. Jo, a to během celého života o tohle se budeme snažit.
No a navíc jsou určité limity v existenci každého z nás, které jsou privativní a které jsou určitým zlem, by se dalo říct, jo, které bychom si přáli, aby byly překonány a tak dále. A co nás omezuje určitým způsobem, jo. To jsou všechno limity, které jsou nastavené té naší vnitřní spokojenosti, jo. A vyvolávají tendence, jo. Čili to byla ty tůdo, že jo. Tomáš říká, že má povahu cíle, to znamená spočinutí, jo. Cíle neboli spočinutí, čili je to vymazání tendence, jakékoliv tendence, jo. Že tendence vždycky vychází, tak nemusí vždycky vycházet, jo, ale v tomto případě tendence naše vycházejí z nedostatečnosti. Je to směřování, kterým chceme dosáhnout něčeho, co ještě nemáme. Čili totální sebespokojenost neodpovídá reálnému stavu, že jo, u člověka. Jo? Pro absolutno ta totální sebespokojenost je na místě. A pokud absolutno vychází takzvaně mimo sebe, ten úkon stvoření se interpretuje jako, je to zase trošku metaforický obrat, výjít mimo, jako Bůh vychází mimo sebe, že jo. Že žádné mimo Boha neexistuje, že jo, to je prostorová kategorie. To mimo znamená, že tady něco, co je reálně rozdílné od Boha, že jo. Já jsem mimo Boha v tom smyslu, že nejsem Bůh, jo, ale to neznamená, že on by byl tamhle a já tady, jo, to ne. Tak pokud vychází absolutno, čili tam pokud absolutno jsou tendence tohoto typu, jako je kreativní úkon, tak to ale nevychází z té nedostatečnosti, jo. Ale z té superabundance, že jak se říká, nebo z jakési nadbytečnosti právě, z jakéhosi metafyzického překypování, jo. A co se týče toho dolorismu, teda Boha, že jo, tak... Jo, kde je utrpení, tam je určitá... Tam se takhle, pokud je pravda, že kde je utrpení, tak tam je určitá pasivita. Jo? A jestliže pasivita říká závislost, tak potom bolest není myslitelná, aby Bůh, nakolik Bůh trpěl. Bůh, nakolik je Bůh, není myslitelné. Pokud to je pravda, že kde je bolest, jo, pasio, jo, pasio je utrpení, jo, pasio, pasivitas, trpnost, to je utrpení, to je určitá trpnost, jo. Čili v tomhle smyslu Bůh nemůže trpět, protože v něm není žádný princip trpnosti, je to actus purus, actualita spura, jo, čili uskutečnění, čili v podstatě je nedotknutelný, není ničím dotknutelný v tomto smyslu, co by v něm vyvolalo nějaký efekt, který by se dokonce potom příčil i jeho přirozené uvozovká struktuře, že jo, a té přirozené podobě, no, protože to, co je v souladu s přirozeností, tak nevyvolává ani utrpení, že jo, čili tam by ještě musel být nějaký kontrast s tím, co je Bůh. Čili z metafyzického hlediska tohle je nemyslitelné, jo? Proto třeba se to interpretuje, to utrpení Krista, že jo? Klasičtí metafyzikové to interpretují tak, že netrpěl Kristus, nakolik je Bůh, ale člověk, nakolik je, teda Kristus, nakolik je člověk, ale protože tady je takzvaná komunikácio idiomatum, jo? To znamená, že můžeme přenášet predikáty, které patří Kristu, nakolik člověku i na Krista, nakolik je Bůh, protože je to hypostatická unie, že jo, čili naprostá jednota, jo, tak v podstatě se může říct, že Bůh trpí na kříži, jo, že Bůh trpí na kříži, ale neznamená to metafyzicky, že by Bůh, nakolik je Bůh, mohl trpět, protože by to byla kontradikce, jo. Ale ta predikace je oprávněná právě podle toho principu komunikace těch idiomů, to znamená těch predikátů, jo. Musí se to trpět, tak bolest asi jde vždycky ruku v ruce s utrpením, že jo? Ne, bolest je vždycky utrpení, že jo? No, je to tak asi, ne? Bolest je vždycky utrpení. Jej se říká, že svlastné bolesti, že jo? Se říká, že jsou svlastné bolesti, ale... Jenom na základě naší zkušenosti, že jo? Takhle, to, co se dá vyloučit, je to, co jsme řekli, že jo, že pokud tedy utrpení implikuje pasivitu, jo, a což i ten jazyk to naznačuje, že je to trpnost, pasivita, tak musíme vyloučit z Boha
jakékoliv utrpení. Jo? Jde o to, pokud, jestli každá, jasně, pokud by existovala bolest, která by nebyla utrpením, což je teda pro nás naprosto nepředstavitelné. Ale pak to není bolest, jo. Aspoň, jasně, je to naše... Co třeba masochisté, masochismus, to je bolest, která způsobuje radost. Ale je to bolest, to znamená tam trpnost, jo? Podmínkou té radosti je v tomto případě bolest a utrpení, jo? Čili tato situace, jo, nějaký masochistický bůh by byla kontradikce, že by to vyžadovalo ten trpný princip v něm, jo? Čili on se potom říká, že... A to už je otázka, možná, že by se do určité míry tohle to dalo zpracovat filozoficky, že totiž etické selhání nebo mravní defekt může být tedy vyrovnán, nějakým způsobem napraven, ale bolestí jakousi. Jo? Čili muselo by se nějak argumentovat, jaký je tady vztah mezi etickým selháním a bolestí, jakožto jakousi výkupnou obětí, to znamená jakýmsi spravedlivým vyrovnáním. Jo? Čili že ti teologové potom říkají, že Kristus, nebo Kristus, druhá božská osoba, tím, že se vtělí, že se stává Kristem, čili druhá božská osoba na sebe bere lidskou přirozenost kvůli tomu, aby mohla ten řád jakoby vybalancovat, že jo, a aby mohla trpět tím pádem, jo. Čili bez, aspoň podle té klasické teorie, která má na pozadí tu klasickou metafyziku, bez přijetí lidské přirozenosti by Bůh byl nedotknutelný ze strany utrpení. No. Je těžko myslitelné, že by existovala bolest, která by nebyla utrpením, která by byla jenom radostí, pak by... V čem by se lišila, kde by byla specifická diference téhleté skutečnosti, čili čím by se lišila od radosti tato bolest? Jo? Čím by se lišila? Tam by musela být nějaká diference specifická, pro nás teda asi nepřístupná, že jo? Radost taky parta To je tohle, ta beatitudo, o které jsme hovořili, to je vlastně ta radost, jo, to je to naplnění. A to je vázáno na sebevědomí a na dokonalost, čili na plnost, jo. Čili tam to je opravdu aktivita, actus. Cuius est sufficientiam, sufficienci, dostatečnost, jo. Sufficientiam suam cognos cere in bono quod habet, jo. Ne, to štěstí, že jo. Proč je to perfekcio ultima, proč? Protože, že jo, to, co děláte během života, tak děláte proč? V posledku podle té etické, klasické teorie, veškeré činnosti, které člověk dělá, ať chce nebo nechce, čili vědomně nebo nevědomně, podřizuje svému poslednímu cíli. A ten poslední cíl je seberealizace, jo. A ta seberealizace ale znamená co? Maximální aktualizace těch potencií, kterými člověk disponuje, jo. Čili to je to beatitudo, nebo ta vlastně, jo, ta beatitudo, jo, čili to štěstí. Vlastně. Proč to říkám? Teď ne, chtěl jsem dokončit myšlenku, ale už nevím, proč to říkám. No. Že je to teda perfekcio ultima, jo? Čili to znamená, když se učíte angličtinu, nebo švédštinu, nebo norštinu, že jo? Tak to jsou určité dokonalosti, které člověk získává, jo? Ale jsou podřízeny té poslední dokonalosti, protože, jo, čili ta perfekcio ultima znamená, je to skutečně ten poslední cíl a konečný cíl, konečný smysl existence bytosti, která je nadána sebevědomím. No, to je etická teorie Aristotela a klasických metafyziků, že poslední smysl existence bytosti, která je nadána sebevědomím, to, tak je její naplnění a sebeuvědomování se, si, čili sebevědomí,
tam dvou sebevědomí je zahrnutá ta vlastní dokonalost, jo. A na té vlastní dokonalosti ta bytost musí pracovat. Pokud je to historická bytost jako člověk, tak během celé etické úsilí, by se dalo říct toho člověka, je co? Na tom sebevědomí v podstatě můžeme pracovat nějak, jo. Tak v tom metafyzickém smyslu ne, to je nám dáno, jo? To patří prostě k našemu lidskému bytí, že si uvědomuje sami sebe. Jo? Čili na čem máme pracovat je na té naší dokonalosti, jo? V kombinaci sebevědomí plus dokonalost plodí právě to naplnění. Čili Bůh na tomhle nemusí pracovat, protože je metahistorická bytost, že je dokonalá a tak dále. Možná v té hegelovském pojetí. Pokud Bůh se vyzví, na tom pracovat, nemá na čem, že jo, je ten problém, protože nakolik je absolutně dokonalé, tak mi skutečně nic neschází, jo. Jasně, tohle je zajišťováno přirozenými tendencemi, že jo? To znamená, že každý člověk nutně směřuje k té své seberealizaci, akorát, že samozřejmě nemá nikdo z nás garanci, že ten způsob, jakým to provádíme, odpovídá tomu našemu poslednímu cíli. To znamená, zda to, co děláme, jsou akty, které jsou slučitelné s tím posledním cílem naším. No? Když si s tímhle srovnáme buddhistickou cestu, tak to je jinak. Tam jde o vylučování duše, protože to jsou tužby takové spíš ty materiální. Zbavte se jak to vyjáhne, jako penězí. A tohle to nějak tam neuvažuje, ale je to naplnění, to je klání, naplnění. To je problém celé té nirvány asi, i když ono je více asi buddhistických škol, že jo, oni jsou prý, na buddhismus neznám, že jo, ale že jsou buddhistické školy, které, takhle ta nirvána by znamenalo škrtnutí té jedničky, že jo, především. Protože posledním zdrojem zla a utrpení je vědomí sebe sama, jo. Čili je třeba škrtnout to vědomí, rozpustit vědomí v tom stavu nirvány, tedy o to se s tím teda myslí samozřejmě, že jo. Čili pokud by se tím myslel skutečně rozpuštění lidského vědomí, tak je to naproti polu té teorie etické dokonalosti člověka, tak jak ji vyznává západní filozofie Platon, Aristoteles a potom i křesťanství, které to přebírá. No? No, to není jenom rozpuštění, ale to je třeba i... Ještě tady... Máte sebevědomění, No, jistě, no. Nedrží taky žádnou vědomost, má to hodinu. No a tak možná, že to je prostě dosažení přivědomění se toho Bohu, kde teda to sebevědomění trvá, ale prostě tím, že na výzkum toho, tak to nemá třeba prostě vědomění. Ten kontakt člověka nebo nějaké jiné sebevědomé bytosti s Bohem má zajištit tu dvojku, že? Čili zdokonalení té bytosti. Jo? Takže když je ono to sebevědomí, to rozpouštění sebevědomí v tom meditaci, v tom buddhismu je, že se nahrazuje nějakým vědomím obecného ducha nebo obecného Boha, takže tam se nahrazuje to nahrazování sebevědomí, teda ego, jako vědomí. To je problém, jak se to myslí, že jo, protože... Myslím, že se vidíte, že vlastně tam jde vlastně o meditaci a napojení se nějak na tu boží vlnu. No tak to je asi ono, že jo. Takže tam to není vědomé nebo aktivní, tak je to spíš tím, že se rozpustíte sebevědomí, tak to tam automaticky... To sebevědomí je autoreflexe, že jo? Ano. To znamená, to je kognitivní úkon, který je autoreflexivní, to znamená, musí být zaměřen k mému já. Jo? Čili pokud by se to opravdu myslelo tak, že mám nahradit to sebevědomí jakýmsi vědomím někoho jiného, tak je to škrtnutí mého. Jo? Protože to vědomí, vemte si, to vědomí může být intencionálně zaměřeno k nějaké skutečnosti, která je rozdílná ode mě. Jo?
ne, tam je právě ta jednota toho mého nejvlastnějšího já s tím univerzálním. Jasně, jasně. Tam se zbavu spíš nějaké takového toho povrchného toho ego. Jo, a co tam zůstává, je nějaké takové to univerzální. Jasně, tak pokud by to tohle bylo, tak by to nekontrastovalo s tímhle tím pojetím. Jo, to by nekontrastovalo. Jak jste říkal prvé, to je o lásce, že vlastně ty filmy by prostě určitý první kvůli druhý, ta byla láska. Tak vlastně tím, že Bůh má tu lásku, tak jak se snáší teda ta láska s tou To je teorie, Luisova teorie tohleto, že jo? To je Luisova teorie, který, jo, to... Myslím, že jo, no. Myslím, že jo. A teďka nevím, v který to je knize. C.S. Lewis, ten známý spisovatel, spousta knih byla už tady přeložená i do češtiny. To je 20. jo, 20. století, no. On je Angličan, no. Tady je šel překlad těchto dopisů, tady šel dělá mladší. Přesně. Potom dětské knihy hodně. K jádru křesťanství tady vyšlo, myslím, jo, k jádru křesťanství. Hodně, už asi postupně se to překládalo. No, on je to profesor literatury renesanční, že jo, čili je to literát spíš, ale se silným zájmem a i vzdělaný teda v této oblasti je filozofickým a teologickým, jo. V podstatě, když to člověk čte, tak ta příbuznost jeho myšlení s tou klasickou metafyzikou, především Tomáše Akvinského, tam ta je výrazná, jo, jako jo. Mm-hmm. Tak to je to zajímavý autor, jo? Z tohohle hlediska je to určitě zajímavý autor. Jako co tady vyšlo, jo? Já nevím přesně, vím, že vyšlo k jádru křesťanství, jo? Možná, že to vyšlo v češtině taky, tři lásky. Asi všechno, že jo? Návratu, takže když se tam člověk jako zastaví, tak vám dají list, nebo se znám, že jo? Tam to najdete, no, stojí to za to, asi to prostě. Je to čtivý, jo, ale ještě to spisovat, no. Dobře, takže, no, takže k tomu dolorismu, no, asi takhle, no. Dobře, a pak ještě, teda další témata, třeba další atribut, teda, o kterém se hovoří v té klasické metafyzice, v klasické teoricii, je moc, že o boží moci. Depotencia dei právě, jo, depotencia dei, boží moc. No. Což je dost zajímavá věc, jo, čili se musí nejdřív vyjasnit, co se myslí tou mocí, jo. V latině je to potence teda, potencia. Čili klasická metafyzika má teorii potentního boha, jako silně potentního boha, mocného boha by se dalo říct, jo. A ta potence samozřejmě, že jo, z metafyzického hlediska je aktivní potence a pasivní potence. A aktivní potence je princip, jakýsi princip, který mi jakási skutečnost uschopněna ke konání něčeho, jo, ke konání něčeho. Jo, čili mít aktivní schopnost něco konat, něco působit, jo. Těch aktivních potencí je spousta, že jo. Čili v momentě, kdy nějaká skutečnost je nadaná nějakou schopností k činnosti určitého druhu, tak se říká, že je vybavena aktivní potencí, jo. Naopak pasivní potence je zase princip, kterým je nějaká skutečnost uschopněna k recepci, jo, k recepci určitého vlivu, jo, určitého vlivu. Čili je tam pasivita, je tam receptivita, je tam trpnost. Jo. Čili tu pasivní potenci samozřejmě musíme vyškrtnout z absolutna, protože implikuje co? Kauzální závislost. Jo. Závislost na činiteli, protože je to trpný princip. Čili je to princip recepce. Když recepce, tak je tam kauzální závislost. Jo. Čili pro absolutnu tohle nepřichází v úvahu. Zbývá aktivní potence. Jo. Zbývá aktivní potence. Čili je v Bohu jakási aktivní potence, jo? Čili aktivní moc, něco činit, něco dělat. Samozřejmě, že vyplývá to už z důkazů Boží existence, vyplývá to z důkazů samotného stvoření. Jo? Já se vám můžu napsat nějaký
Tomášův postřeh, který v tomto ohledě je výstižný. On říká, že dei essentia, jo, to on to napíšu, dei essentia in quantum est principium effectivum in quantum est principium effectivum effecti, jo, effectivum. A můžeme dodat třeba kreature. In quantum est principium effectivum kreature. Habet rationem. Potencie. Habet rationem potencie. Čili božská esence, čili Bůh sám, jo. Bůh sám, nakolik je efektivním principem tvorů anebo stvoření. Jo. To znamená co? Nakolik klade efektivně, čili nakolik tvoří, jo. Nakolik tvoří, nakolik klade efektivně, čili nakolik něco aktivně působí, jo. To je ta aktivní potence, nakolik něco aktivně působí, habet rationem potencie, má povahu potence, jo. Má povahu potence. Čili absolutnost splňuje definiční kritéria, která platí pro potenci aktivní, jo? Čili pro schopnost aktivního působení. Ten rozdíl, že jo, takže jo, operativní potence, takzvaná operativní potence, v rámci stvořeného u omezených soucen, tam to vypadá jak? Tam to vypadá tak, a to metafyzicky to vypadá tak, že u složených skutečností nebo u konečných skutečností esence se reálně liší od operativních potencí. Esence se liší reálně u každého omezené, u každé omezené bytosti esence se reálně liší nebo se nekryje s operativními potencemi. Jinak vyjádřeno, to znamená, že žádná konečná skutečnost není operativní, neboli není činná prostřednictvím toho, co je, jsou vlastní esenci. A proč? Protože ta esence, jo, ta je neustále v aktu. Během existence jakéhokoliv soucna, ta esence je aktuální princip, že jo? V podstatě, že jo, to je principem uskutečnění té věci v její identitě metafyzické nejhlubší, jo. Čili to je aktuální princip, jo. Když to činnost, jo, ty operativní potence zajišťují činnost soucen, tak ty činnosti jsou průběhové. Ty činnosti jsou průběhové, čili začínají, končí, čili se nemohou reálně kryt. Nemohou se reálně kryt s tou esenci. Čiže v momentě, kdy to soucno přestane být činné, anebo začne být činné intenzivnějším nebo méně intenzivnějším způsobem, anebo začne být činné jiným způsobem, tak by to vnášelo v momentě, kdyby tam byla identita s esencí, variaci do esence, by se dalo říct, anebo by to dokonce rušilo tu esenci jako takovou, pokud by došlo k přerušení té činnosti. Jo. Čili z tohohle důvodu tam je reálný rozdíl. Proto ty operativní potence v oblasti konečných skutečností, to je kvalita. To jsou kvality určité. Aristoteles to klasifikuje pod tu kategorii kvality a říká, že je to, je to sekunda species qualitatis, je to druhý druh kvality. Jo? Aristoteles rozlišuje čtyři druhy kvality a řadí to do toho druhého druhu. Čili kdyby se to dělalo někdy metafyzika, kdyby se dělala třeba metafyzika kvality, a to by se vidělo třeba, jak Aristoteles čtyři základní druhy kvalit třeba rozlišuje. Jo. Čili ale v každém případě, co je důležité, je, že ta kvalita v oblasti omezených konečných skutečností má akcidentální povahu. Je akcidentem. Jo. Je akcidentem. A
aspoň v tom nejhrubším smyslu, že není identická s tou esencí. Jo, má accidentální povahu. Dobře, zpátky k absolutnu, že jo, v absolutnu žádné akcidenty, žádné reálné rozdíly z filozofického hlediska, z teologického, něco jiného, jo. Z teologického hlediska v absolutnu je absolutní diference, že jo, a reálný rozdíl. Protože jestliže v Bohu, nebo v Bohu, jestliže Bůh je tři osoby, to jsou reálné rozdíly, že jo. Jo, osoba číslo jedna je reálně rozdílná od osoby číslo dvě, reálně rozdílná od osoby číslo tři, že jo, ale to přesahuje filozofii, jo, z filozofického hlediska, žádná reálná diference, protože ta diference, kterou zná filozofie, ta diference, kterou zná filozofie, ruší esenci absoluta. Proto ji musí filozofie odmítnout, jo? Dobře. Čili ta potence v absolutnu, jo, ta operativní potence, nebude akcidentem, nebude nějakou přidanou kvalitou, ale bude totožná s tím, co je Bůh. Jo. Proto je vlastně nepřesné říci, že Bůh je mocná bytost, jo? Potentní neboli mocná, nebo že Bůh má moc, jo? Protože tenhle ten způsob mluvy závisí na čem? Na té naší běžné zkušenosti, že je tady jakási skutečnost, která má kapacitu k tomuto druhu činnosti například. Čili je tam ten duální poměr mezi činností a operací. Mezi činností a nositelem té činnosti, jo? To absolutně musíme říct, že je moc s velkým M z tohoto důvodu. Že ta operativní potence je identická s tím, co je on. Čili je to potencia v podstatě s velkým T. Jo? Je to moc s velkým M. Dobře. To je tedy naprostá zvláštnost, že jo, ve srovnání se stvořenými skutečnostmi. A tohleto privilegium absolutna je mocí skutečně. Dalo by se říct vel, mocí, jo. Navozuje to téma čeho? Omnipotence absolutna, čili všemohoucnosti Boha. Jo. Jo. Tahle ta moc, najednou se ptáme, jak je to s tou vše mocí? No, neboli omnipotencia, potencia, omnipotencia, všemoc. No. Čili ta argumentace, jo, zase klasická metafyzika říká, ano, lze filozoficky ospravedlnit, že absolutno je omnipotentní, neboli všemocné. Jo. A ten argument může vypadat tak, že my víme za prvé, že jo, Bůh je identický se svou operativní potencií. To znamená, že Bůh je potencia, že Bůh je moc. Jo? Že Bůh je moc. Za druhé víme, že Bůh je nekonečný. Co z toho plyne? Že potence absolutna je nekonečná. Čili stačí spojit tyhle ty dva atributy a máte z toho nekonečnou moc neboli nekonečnou potenci. Jo? A to se právě nazývá v té filozofii jako omnipotence, jo, nekonečnost, nekonečná moc, tak se ztratil ten hadr. Tohle to asi není on, jo. Ten nachytky. No. Ten nápis, ten mus, to máte je skutečný, nebo tam máme i mus? Máte jedno, jestli tam je i nebo jo. To jsou dvě možné formy, jak to psát, jo. Ta latina může psát i a nebo jo, taky. Jo, jo. Může, jo. Dobře. Aha. Tak to je ta omnipotence, jo. A druhá možnost, jak vymezit tu omnipotenci, jo, nebo tu všemocnost, nebo teda kombinací těchto těch atributů, které už známe. Nebo Tomáš Akvinský říká, že když hovoříme o potenci a ve smyslu aktivním, jo, potencia, tak se vymezuje, jak definuje se, moc se definuje vůči tomu, co je možné. Jo? Čili on říká, že potencia dicitur sekundum habitudinem ad possibilia. Jo? Ad possibilia. Ad possibilia. Čili potence ve smyslu aktivní potence, to když si to znamená tady, že se definuje
rozum, čili se myslí, čili v tom spočívá ta její esence, té potence, v jejím vztahu k tomu, co je možné. Jo? K tomu, co je možné. A z toho říká Tomáš Akvinský co? Že jestliže Bůh je omnipotentní, jo? Potencia dicitur secundum habitudinem, habituro je vztah, jo? Secundum habitudinem ad possibilia. Ad possibilia. Jo? Čili jestliže ta potence je neomezená, no, nekonečná, protože je identická s boží esencí, tak říká Tomáš, že Bůh může všechno, co je možné. Jo? Protože jestliže tu potenci vymezí ve vztahu k tomu, co je možné, jo? Posíbile, to, co je možné, jo? I potest posíbile, takže Bůh může všechno, to, co je možné. Všechno, to, co je možné. No. On říká, jestliže Bůh může všechno, co je možné, tak je všemocný. Ale jsou zase myslitelé, kteří říkají, takhle, všechno to, co je možné, anebo bychom taky mohli říct, jen to, co je možné. A to máme různý způsob, jak to vyjádřit. Buď Bůh je všemocný, protože může všechno, co je možné, anebo je všemocný, a to znamená, že může. Bohužel krátká pauza. Výměna kazety.